Tak jo, čau, čau. Hele, dneska dám takhle po obědě jenom takový rychlej fast food. Ono se to takhle krásně hodí, že jo? A uvidíme, jak to půjde. Je to docela zabijácký, protože to je samá RZ, kde budu atakovat prostě maximální rychlost. Takže je možný, že to bude třeba i velmi rychlej fast food. A uvidíme, no, uvidíme, jak to dopadne. A když tak pravděpodobně večer nebo někdy zítra v tomhle tom čase bych asi odjel šneka. A já si jenom takhle, abych do toho nevyrazil hned úplně bez přípravy, tak si dám nějaký practice a zkouším si aspoň nějakou tu polskou RZ. Jakoši, čau, čau, zdravím. Ale a hlavně teda to na tom druhém legu, tam to bude všechno na vodě, to bude úplně úplně paráda. Tak a co my to jedeme? My máme ty VRC. Ten DS3 VRC, to je on, myslím, jo, je to on. Tady ten. Jo, já jsem si tam nenastavil ten správný setup, tak já si ještě tam to, já si tam ještě rychle nahodím ten setup, co jsem si stahoval. Já jsem to jenom nehodil do složky tím RBRkem. Aby to nějak jako jelo, protože třeba na té shotolině tam ty defaultní setupy docela odskakovaly. Co se teda tohohle auta týče. Na tom, co jsem tam měl od Jakuba, tak to bylo jízda potom. Nebyl slepej. Mohl by to tam být. Ale sice je tam polo, ale ono je to prý univerzální. Tak uvidím. Jenom to tak vyzkouším, abych to auto dostal trochu do ruky. Na těchto těch RZ-ách bych měl mít snad mačičky celkem v pohodě. Jeď, pravá 6, 60, levá 5, dlouhá, utáhne 3, potom neřeš, stop. Pravá 5, 60, pravá 3 plus 80, pravá 6, 120, pravá 6 plus, levá mírná, 80, levá mírná, 140, levá 2, neřeš, na most, 30, pravá 3, neřeš, 30, krátká, levá 3, neřeš, 30, pravá 4, dlouhá, utáhne, neřeš, na most, levá 1, neřeš, na most, pravá 3, dlouhá, neřeš, 30, levá 3, 60, levá 3, neřeš, 100, pravý mírný vracák, neřeš, stop. Pravá 5, 40, Ocho, čau, čau, díky levý moc. Vracák, neřeš, Budu se snažit 300. aspoň někam dojet. A tohle to je to, s tímhle tím autem, tyhle ty RZ, to je zabijácká kombinace, jak to mi přijde. Kopeček, 40, levá 4, neřeš, přes most, stop. Levá 6 plus 140.
Tak přesně tohle to bych chtěl, aby se nestalo. A... Pravá jedna, nezeš, pozdě, 150. Levá 4, řízní, 30, pravá 6, dlouhá, otevře, utáhne, krátká, levá 4, zavře, váže, pravý mírný vracák, nezeš, 180. Levá 2, krátká, pravá 3, nezeš, 50. Levá 3, 50. Krátká, pravá 4, nezeš, 50. Levá 6, 40. Krátká, levá 2, pravá 3, poloviční, 70. Jsem hlavně zvědavý, 80, bacha. Jak to bude vypadat na té mokré části jedna, tam. Nezeš, tam je ještě, jsem koukal, že tam je ten povrch úplně jakože vorn. To bude teda asi zajímavý. Levá 1, nezeš, 100. Ještě jsem koukal, že někdo tam dával, že tam je i mlha. Pravá 1, 140. Začít stream, když jdu do práce, to beru jako levá pomstu. Čtyři, nezeš, promiň, Falko, stop. to nebylo schválně. Levá 3, nezeš, utáhne, krátká, pravá 5, nezeš, budeš mi muset nějaký šest, rozpis dlouhá, pracovní napsat asi. Utáhne, nezeš, 40, pravá abych mírná, se podle toho řídil. 60, levá mírná, stop. Pravá 4, dlouhá, konec, utáhne, nezeš, levá 3, nezeš, 80. Mně to tak akorát vyšlo, já jsem byl to, ráno jsem měl školení. Jsem se vrátil, dal jsem si jídlo a teď pravá to tak akorát vyšlo prostě, no. 40, levá 6, 40, pravá 3, 80. Levý vracák, nezeš, 160. Pravý vracák, potom nezeš, 60. Levá 6, nezeš, dlouhá, 40, levá 5, dlouhá, otevírá, 80, ale jako nazvat mě Balintem, to bylo 60, i na mě jako už jako trochu dost, pravá jako jo. 5, 80, levá 6, přes já vím, že nejsem zrovna 80, jako pravá zrovna mírná, jako hvězda, 40, která by sbírala poháry, ale zase je tam jako taková hranice trošku, jako jo. Pravá 5, dlouhá, 40, levá 6, 100. Levá 5, 50, čau čau, to je takový 6, takový jako obědový streamek, jenom rychlej. Bacha bacha, levá 6, dlouhá, váže, levá 4, nezeš, trochu utáhne. Když jak fast food, tak jsem si říkal, 150, že to bude takový jako symbolický, že to zajedu pravá jako 4, v době 120, oběda. Pravá 4 plus, dlouhá, cíl, příště trochu tempo. Nejhorší, že mě tyhle ty RZ-ty jako lákají, abych to fakt jako napálil. Jenže... Pak já když to takhle někde jako rozpálím, tak to vypadá blbě. Valdo, čau čau, jede VRCčky, mu vypráví příběhy, místo by měl fokus. To byla jenom tréninková jízda zatím. Já jsem si chtěl jenom vyzkoušet, protože jsem si tam dal ten setup pod Jakuba a chtěl jsem si jenom vyzkoušet, jak to bude držet na tom autě. Hlavně to, mě Falko nazval Balintem, protože to netrénuju a nepíšu si noty, a takže jsem musel aspoň jakože na voku potrénovat, víš co. Trénink, co prokecáš a nevíš, že si vlastně jel. No a to je právě to, se dostáváme k té druhé části, že to je vlastně všechno vaše chyba, protože čtu ten chat u toho, že jo.
vlastně kvůli chatu jsem vlastně ten trénink úplně prokaučoval teďko, no. A nenaděláš nic, no, prostě, takový je život. Můžu dopročit, že když dáš crash během practice, tak rovnou přijde poznámku do rozpisu a tam nejsi za týden znovu, no. Ale tak já jsem tady teď neměl jako crash, to byl crash, že jsem vyloženě to moc probrzdil, no. Pepa nezná Balinta, no, jo, no, ty nejseš to, ty nejseš iRacingovej ještě, viď? Zeptej se Kafky. Ježíš, prostě já tam dávám šnekový heslo, jo, prostě. Jenom si tam hodně nedobrzdil, no já jsem hodně nedobrzdil, protože jsem si dal tady pedály zase na kabel, víš, to se mi vyhodí. No mi to tam jakoby podklouzlo, protože mi pedály prostě tady jebou se na kabel, no. A už jsem nechcel jíst podstup. Nic, tak to odpálíme, no, nějak to dopadne. To nejsou výmluvy, to jsou fakta. No fakta, čistý fakta. Levá 4, nezeš 100.
levá 3, nezeš, utáhne, krátká, pravá 5, nezeš, 70, levá 6, dlouhá, utáhne, nezeš, 40, pravá mírná, 60, levá mírná, 100, pravá 4, dlouhá, konec utáhne, nezeš, levá 3, nezeš, 80, pravá 6 plus 40, levá 6, 40, pravá 3, 80, levý vracák, nezeš, 160, pravý vracák, potom nezeš, 60, levá 6, nezeš, dlouhá, 40, levá 5, dlouhá, otevírá, 80, levá 4, poloviční, 60, krátká, pravá 5, 80, levá 6, přes horizont, 80, pravá mírná, 400, pravá 5, dlouhá, 40, levá 6, 100, levá 5, 50, pravá 6, 140, bacha, bacha, levá 6, dlouhá, váže, levá 4, nezeš, trochu utáhne, možná klouže, 150, pravá 4, 120, pravá 4 plus, dlouhá, cíl, takže zrovna jsem chtěl napsat, že je delete než já, no tak to standu asi těžko. No. A naštěstí jsem to potvrdil těma soudidlama, no. A tak kromě toho, že jsem to tam jako poslal do těch soudidel jednou, tak je to docela dobrý. Moc nás není co jeden Citroena. Ani nevím, tyjo. Bych řekl, že bude docela oblíbený. Tři, dva, jedna, jeď. Levá 6, dlouhá. Pravý vracák, nezeš. Levá 5, 100. Pravá 4, dlouhá, utáhne 3, nezeš, levá 3, dlouhá, otevírá, 180, levá 6, dlouhá, 150, pravá 6, 60, bacha, levá 4, 50, levá 4, nezeš, 50, pravý vracák, váže, levý vracák, 50, pravá 2, nezeš, 70. Pravá 2, nezeš, 50. Levá 4, nezeš, utáhne 3, 60. Krátká, levá 3, nezeš, 60. Pravá 3, utáhne 2, táhlá, nezeš, levý vracák, nezeš. Pravá 5, dlouhá, konec utáhne, 80. Krátká, pravá 6, 50, krátká, levá 6, 200, drž se vpravo, bacha, levá 5, utáhne, nezeš, váže, pravá 6, 80, krátká, levá 6, 80, bacha, bacha, brzda, pravá 6, dlouhá, konec utáhne, vracák, 80, levá 4, nezeš, 60,
krátká, pravá 4, 70, levý vracák, 300. Krátká, pravá 6, levá 6, pravá 6, 80, bacha, retardér zprava, 140. Pravá 6, dlouhá, 100. Pravá 5, nezeš, poloviční, levá 6, váže, drž se vpravo. Levá 5, nezeš, hodně dlouhá, 100. Pravá 6, hodně dlouhá. Konec utáhne, 150. Bacha, drž se vlevo, retardér zleva, 70. Pravá 6, dlouhá. Pravá 6, nezeš, 80. Levá 6, dlouhá, drž se vpravo, bacha, bacha. Levá 4, utáhne, 60. Pravá 6, 60. Brzda, levá 6, bacha, klouže, pravá 3, dlouhá, otevírá. Levá 4, 80. Pravá 6, bacha, klouže, pravá 3, levý vracák, 150. Levá 6, dlouhá, utáhne, nezeš, 40, pravá 5, nezeš, 180. Brzda, pravá 5, krátká, levý vracák, nezeš, 80. Pravá 6, dlouhá, 50. Levá 6, opatrně, pravá 3, nezeš, levá 4, 80. Krátká, levá 6, 30, bacha, klouže, pravý vracák, levá 5, nezeš, 50. Pravá 6, 200. Bacha, krátká, levá 5, pravý vracák, levý vracák, 50. Levá 6, do cíle. Yes, dokázali jsme to. No pak se to nejde. Not bad. Not bad. Myslím si, že tohle se mi povedlo. Možná o trošku líp než ta předchozí i. Když jsem se jí bál asi spíš víc. No, takový krásný střed. Já jsem chtěl říct, že Valda to nějak to, on to není Valda. Nějaký alternativní Valda tady. Tak a teď tohleto, to je ta nová, že jo? Ta nejnovější, polská. Pojďme na ní podívat. Takže jsem zvědavý potom v tom dešti. Ještě na tý úplně worn. Bude něco. To je Valdův vzdálený bratanec přes třetí koleno. Aha. 3, já vím, že jsme ho nějak to, že jsme ho nějak řešili, že jsme ho všimli už tam, no, že tam jezdí. Ale ještě nejel s námi, mám pocit. Pravá 4 plus, dlouhá, nezeš, 70. Pravá 3, dlouhá, nezeš, utáhne, 150. Pravá 5, nezeš, 60. Levý vracák, 40. Pravá 4 plus, 160. Levá 4, dlouhá, utáhne, nezeš, 120.
pravý mírný vracák. Dlouhá, nezeš, 30. Levá 5, hodně dlouhá, utáhne, nezeš, 60. Pravá 4, nezeš, 140. Levá 6 plus, dlouhá, 140. Levá 6, 70. Levá 6, dlouhá, 60. Pravá 4, nezeš, 70. Levá 3 plus, nezeš, 180. Pravá 6, dlouhá, 100. Horizont 50, levá 2, na šotolinu, pravá 2, 30, levá 2, 100. Levá 5, 150. Levá mírná, 140. Levá 4, nezeš, bacha, 50, retarder zleva, levá 2, 200. Retarder zleva, 160. Ty vole, moc jsem to tady. Krátká, levá 6, 50, pravá 4, nezeš, 60, levá mírná, přes kopeček, 60, pravá mírná, 140, levá 6, 200, grip uprostřed. Pravá 4, dlouhá, utáhne, nezeš, 80. Levá 4, utáhne, dlouhá, nezeš, 120. Levá 6, přes horizont, 180. Jest, přežili jsme to. Pravá 4. Byl rád star na to, že o tyhle auta údajně vůbec nebavěj, tak tam zajel docela pěkně. Já jsem trošku zaváhal v tom retardéru tady, ale jinak docela na pohodu zase jízda, bych řekl. Na tím čtvrtý z 9, no. Zlatý střed zatím. To by šlo. Ale to horší přijde teď. Polko, díky, díky, hele, měj se, ať se daří v práci. A zas někdy, čau. Teďko teda máme to samý, akurát, že úplně na rozbitý trati, která bude úplně mokrá. To bude zajímavý. Tři, dva, jedna. Jeď. Pravá 6, 60. Levá 5, dlouhá, utáhne 3, potom nezeš, 100. Pravá 5, 60. Pravá 3 plus, 80. Pravá 6, 120. Pravá 6 plus, levá mírná, 80. Levá mírná, 140. Levá 2, nezeš, na most, 30. Pravá 3, nezeš, 30. Krátká, levá 3, nezeš, 30. Pravá 4, dlouhá, utáhne, nezeš, na most. Levá 1, nezeš, na most. Pravá 3, dlouhá, nezeš, 30. Levá 3, 60. Levá 3, nezeš, 100.
pravý mírný vracák. Nezeš, stop. Pravá 5, 40. Levý vracák, nezeš, 300. Kopeček, 40, levá 4, nezeš, přes most, 100. Levá 6 plus, 140. Pravá 1, nezeš, pozdě, 150. Levá 4, řízni, 30, pravá 6, dlouhá, otevře, utáhne, krátká, levá 4, zavře, váže, pravý mírný vracák, nezeš, 180. Levá 2, krátká, pravá 3, nezeš, 50. Levá 3, 50. Krátká, pravá 4, nezeš, 50. Levá 6, 40. Krátká, levá 2, pravá 3, poloviční, 70. Pravá 6, 80, bacha. Krátká, levá 5, přes horizont. Levá 1, nezeš, 30. Pravá 4, utáhne, dlouhá, 30. Levá 1, nezeš, 100. Pravá 1, 140. Levá 4, nezeš, 100. Levá 3, nezeš, utáhne, krátká, pravá 5, nezeš, 70. Levá 6, dlouhá, utáhne, nezeš, 40, pravá mírná, 60, levá mírná, 100. Pravá 4, dlouhá, konec utáhne, nezeš, levá 3, nezeš, 80. Pravá 6 plus 40, levá 6, 40, pravá 3, 80. Levý vracák, nezeš, 160. Pravý vracák, potom nezeš, 60. Levá 6, nezeš, dlouhá, 40, levá 5, dlouhá, otevírá, 80, levá 4, poloviční, 60, krátká, pravá 5, 80, levá 6, přes horizont, 80, pravá mírná, 400, pravá 5, dlouhá, 40, levá 6, 100, levá 5, 50, pravá 6, 140, bacha, bacha, levá 6, dlouhá, váže, levá 4, nezeš, trochu utáhne, možná klouže, 150, pravá 4, 120, pravá 4 plus, dlouhá, yes, dokázali jsme to, no pak, že to nejde. Tohle je vždycky hrozně takový jako náročnější, jak člověk jde ještě v tom dešti a blbě vidí. Ale přežil jsem to jako ku podivu. No, tady hlavně nevlítnout na tyhle ty kostky potom v nějakým tom. Tři, dva, jedna, jeď. Levá 6, dlouhá. Pravý vracák, nezeš.
levá 5, 100. Pravá 4, dlouhá, utáhne 3, nezeš. Levá 3, dlouhá, otevírá, 180. Levá 6, dlouhá, 150. Pravá 6, 60. Bacha, levá 4, 50. Levá 4, nezeš, 50. Pravý vracák, váže, levý vracák, 50. Pravá 2, nezeš, 70. Pravá 2, nezeš, 50. Levá 4, nezeš, utáhne 3, 60. Krátká, levá 3, nezeš, 60. Pravá 3, utáhne 2, táhlá, nezeš, levý vracák, nezeš. Pravá 5, dlouhá, konec utáhne, 80. Krátká, pravá 6, 50, krátká, levá 6, 200. Drž se vpravo. Bacha, levá 5, utáhne, nezeš, váže, pravá 6, 80. Krátká, levá 6, 80, bacha, bacha, brzda, pravá 6, dlouhá, konec utáhne, vracák, 80. Levá 4, nezeš, 60. Krátká, pravá 4, 70. Levý vracák, 300. Krátká, pravá 6, levá 6, pravá 6, 80, bacha, retardér zprava, 140. Pravá 6, dlouhá, 100. Pravá 5, nezeš, poloviční, levá 6, váže, drž se vpravo. Levá 5, nezeš, hodně dlouhá, 100. Pravá 6, hodně dlouhá. Konec utáhne, 150. Bacha, drž se vlevo, retardér zleva, 70. Pravá 6, dlouhá. Pravá 6, nezeš, 80. Levá 6, dlouhá, drž se vpravo, bacha, bacha, levá 4, utáhne, 60. Pravá 6, 60, brzda, levá 6, bacha, klouže, pravá 3, dlouhá, otevírá. Levá 4, 80. Pravá 6. Bacha, klouže, pravá 3, levý vracák, 150. Tady to hezky klouže. Levá 6, dlouhá, utáhne, nezeš, 40, pravá 5, nezeš, 180. Brzda, pravá 5, krátká, levý vracák, nezeš, 80. Pravá 6, dlouhá, 50, levá 6, opatrně, pravá 3, nezeš, levá 4, 80, krátká, levá 6, 30, bacha, klouže, pravý vracák, levá 5, nezeš, 50. No. Ne, do živáků doprčit, to je škoda. Pravá 6, 200. Bacha, krátká, levá 5, pravý vracák, 50. Vole.
Hej. To bylo. Mě tam něco zaseklo normálně a jako bych se vrátil dozadu nebo co? Levá 6 do cíle. A máme to za sebou. Tak tady jsem to pěkně podělal tady na posledním kilometru. Škoda, no. Nemohu bojovat tady s Romanem. Zbytečně ztratil. Tři, dva, jedna, jetětě, 80, levá 6, nezeš, 140, pravá 4 plus, dlouhá, nezeš, 70, pravá 3, dlouhá, nezeš, utáhne, 150, pravá 5, nezeš, 60, levý vracák, 40, pravá 4 plus, 160. Levá 4, dlouhá, utáhne, nezeš, 120. Pravý mírný vracák, dlouhá, nezeš, 30. Levá 5, hodně dlouhá, utáhne, nezeš, 60. Pravá 4, nezeš, 140. Levá 6 plus, dlouhá, 140. Levá 6, 70. Levá 6, dlouhá, 60. Pravá 4, nezeš, 70. Levá 3 plus, nezeš, 180. Pravá 6, dlouhá, 100. Horizont, 50, levá 2, na šotolinu, pravá 2, 30, levá 2, 100. Levá 5, 150. Levá mírná, 140. Levá 4, nezeš, bacha, 50, retarder zleva, levá 2, 200. Retarder zleva, 160. Krátká, levá 6, 50, pravá 4, nezeš, 60, levá mírná, přes kopeček, 60, pravá mírná, 140, levá 6, 200, grip uprostřed. Pravá 4, dlouhá, utáhne, nezeš, 80. Levá 4, utáhne, dlouhá, nezeš, 120. Levá 6, přes horizont, 180. Yes, dokázali jsme to. A pak se to nejde. Pravá 4. No menší výšťka na konci, ale jinak taky dobrý. No. Mě mrzí mě to předchozí, tam jsem to zbytečně zkazil na těch tam kočičích hlavách, že jsem to tam poslal do diváků. Mohl jsem tady to s Romanem být
Plus minus na stejno v podstatě. My jezdili tak nějak jako velmi podobné časy. 52 vteřin, no, to už je moc. A na moje poměry pořád dobrý, si myslím. Na to, že to jedu ještě s tímhletím VRCčkem. Tak docela dobrý. No, teď tady ta šílenost. Na skarovou dráhu na konci. No a pak Villa Plana a Gabiria, to jsou pěkný RZ-ty už. Když to mapa vypadá taky krásně. Tři, dva, jedna, jeď, váže, levá tři. A teď já nevím, vole. Most 70. Kdy? Levá 5, pravá 3, dlouhá, táhlá, velké hrboly. Most kope. Pravá 4, dlouhá, utáhne. Levá 3, opatrně. Levá 2, nezeš, váže, pravá 2, rozšíří, stop. Levá 6, 50, bacha, retarder zprava, váže, pravá 5, na šotolinu, váže. Levá 5, velké hrboly, brzdí levou. Ne. Váže, pravá 2, nezeš. Váže, levá 2, nezeš, 80. Retarder zleva, nezeš, 60. Bacha, levá 3, hodně dlouhá, táhlá. Pravá 4, utáhne 2. Pravá 2, nezeš. Pravá 6, utáhne, hodně dlouhá, drž se vlevo. Kope, bacha. Retarder zleva, nezeš, 250. Bacha, drž se vpravo, 80. Retarder zleva. Váže, levá 2. Váže, pravá 2. Nezeš. Most 70. Levá 5. Nezeš. Pravá 3. Dlouhá, táhlá, velké hrboly. Most kope. Pravá 4. Dlouhá, utáhne. Levá 3. Levá 2, nezeš, váže, pravá 2, rozšíří, stop. Levá 6, 60, retarder zprava, váže, pravá 5, na šotolinu, váže. Levá 5, velké hrboly, brzdí levou. Váže. Pravá 2, nezeš, strašný. Váže, levá 2, nezeš, 80. Retarder zleva, nezeš, 60. Bacha, levá 3, hodně dlouhá. Pravá 4, utáhne 2, váže, opatrně, pravá 2, nezeš, pravá 6, utáhne, hodně dlouhá. Drž se vlevo. Bacha, kope, 140.
Retarder zleva, nezeš, 200. Bacha, drž se vpravo, 100. Retarder zleva. Váže, levá 2. Váže, pravá 2, nezeš. Most, 70. Levá 5, pravá 3, dlouhá, táhlá, velké hrboly. Most, kope. Pravá 4, dlouhá, utáhne. Levá 3. Levá 2, nezeš, váže, pravá 2, rozšíří, 100. Levá 6, 70. Retarder zprava, váže, pravá 5, na šotolinu, váže. Levá 5, velké hrboly, brzdí levou. Váže, pravá 2, nezeš, váže, levá 2, nezeš, 70. Retarder zleva, nezeš, 70. Bacha, levá 3, hodně dlouhá. Pravá 4, utáhne 2. Pravá 2, nezeš. Pravá 6, utáhne, hodně dlouhá. Drž se vlevo. Kope, 60. Bacha. Retarder zleva, nezeš, 200. Bacha, drž se vlevo, levá 6. Za cílem, dobrý. Co? Ještě třetí, jo? Koukám, že tady asi bylo víc problémů. Já jsem tam samozřejmě poprvý do těch hupů jsem tam naletěl jak blázen. Na podruhý už jsem si dal jako větší bacha, no. Vila Plana, to je hezká RZ. Tři, dva, jedna, je tě 300. Pravá 4, trochu utáhne, 180. Levá 4, utáhne, poloviční, 250. Levá 3 plus, utáhne, 60. Pravá 3 plus, nezeš, utáhne, otevře, 150. Krátká, levá 4, 120. Kopeček, 60, krátká, pravá 4, 60, levá 3, 100. Pravá 2 plus, 100. Levá 2 plus, 40, pravá 3, 30. Krátká, levá 4, 60, krátká, pravá 3, 40, levá 3, nezeš, plot na vnitřku, 140, levá mírná, 60, krátká, pravá 3 plus, 70, krátká, pravá 4, 120,
pravá mírná, dlouhá, utáhne, 30, krátká, levá 3, 50, krátká, pravá 6, levá 3, zavře, váže, krátká, pravá 6, 80, pravá 4, dlouhá, utáhne 2 plus, neřeš, 120, krátká, levá 6, přes horizont, 50, krátká, levá 4 plus, neřeš, 80, krátká, levá 3 plus, neřeš, na most, 70, krátká, pravá 6, 80, klikaté, 30, krátká, levá 5, levá 4, 120, pravý vracák, dlouhá, otevírá, 40, krátká, levá mírná, drž se vpravo, 70, krátká, levá 3 plus, 50, krátká, pravá 3, 50, pravá 1, neřeš, 100, pravá 2, 40, levá 1, 30, levá 5, dlouhá, utáhne a zavře, pravá 1, dlouhá, krátká, pravá 5, 30, levý vracák, poloviční, utáhne, 40. Pravá 2 plus, levá 1, 30. Levá 2, 30. Pravá 3 plus, 30. Krátká, pravá 4. Krátká, levá 5, váže, pravá 3, utáhne, 80. Levá 4, dlouhá, utáhne 2, 40, krátká, pravá 3 plus. Levá 1, otevře, utáhne, 180. Pravý vracák, 30. Levá 4, 80. Levá 2, zavře, drž se uvnitř, pravá 1, 30. Krátká, levá 3, pravá 4, 60, levá 1, 50, krátká, levá 4, 60, levá 3, 30, krátká, pravá 4, 30, pravá 6, pravá 2, 60, levá 2, možná skočí, 50, pravá 3, 80, krátká, levá 5, 60, krátká, pravá 6, 100, levý vracák, 80. Pravý vracák, 80. Levý vracák, 40. Kopeček, 30, pravý vracák, 50. Krátká, pravá 5, 60, levá 2, drž se venku, levý vracák, 100. Pravý vracák, 150. Levý vracák, levá 3, drž se uvnitř. Pravá 1, 30. Pravá 1, 40. Kope, váže, krátká, pravá 4, 40. Pravá 2, levý vracák, 40. Krátká, pravá 6, váže, levá 1, 30, krátká, pravá 4, 60, pravý vracák. Levá 3, levý vracák, 30. Pravý vracák, 100. Pravá 2, 50, krátká, levá 5, 60, krátká, pravá 5, pravá 4, 50, kope, rovně, 40, levá 3, pravá 2, levá 2, levá 2, 100, krátká,
krátká, levá 5, 70, opatrně, levá 5, dlouhá, utáhne 3, zavře, drž se uvnitř, pravá 2, zavře, 40, pravá 5, pravá 3, dlouhá, otevře, utáhne, neřeš, plot na vnitřku, 40, krátká, levá 4, 40, pravá 5, dlouhá, pravá 3, 50, krátká, levá mírná, 40, pravá 3, pravá 2, levá 1, 40, pravá 3 plus, váže, levá 2, 50, levá 1, 30, pravá 5, dlouhá, utáhne, pravá 3, dlouhá, otevírá, 80, levá 2, 40, levá 2, neřeš, 50, krátká, pravá 4, 30, krátká, levá 4, 30, pravá 4, utáhne, trochu zavře, 80, pravá 2, 40, levá 3, 30, levá 4, 40, krátká, pravá 3 plus, 40, levá 4 plus, 40, pravá 2, zavře, váže, levý vracák, 100, pravá 2, 50, levá 2, drž se uvnitř, váže, pravá 3, pravá 2, 30, levá 4, utáhne, dlouhá, váže, levá 3, utáhne, 70, pravá 3, 30, levá 3, a máme to za sebou. No, Standa mi sice nandal tady přes půl minuty, ale... Ale koukám, že na Romana jsem tam získal docela dost. Že by to ještě nebylo úplně ztracený. Ale by musel asi udělat nějakou velkou chybu na té Gabíry potom. Ale i krásně, personal best. Už teda nebylo úplně jako těžký překonat, když jsem to jel jenom s Warburgem předtím, no ale... Každý posun se počítá. Sice 2 vteřiny, jo, na Romana. Asi nedám za 6,5 km. Leda by to někde fakt vyklopil. To je power stage, ne? Tak to musím vyhrát. Já musím porazit všechny. Plný plyn. No tam je škoda, že jsem v té mlze tam dvakrát to podělal na tom konci, no. Bych byl asi před Romanem. Tři, dva, jedna, jeď, 70, krátká, levá 4, pravá 2, utáhne 1, váže, levá 3, řízí, pravá 3, utáhne 2, táhla, levá 3, řízí, krátká, pravá 4, 60, pravá 3, 60, levá 3, dlouhá, táhla, utáhne, 80, krátká, pravá 3, levá 3, řízí, pravá 3, dlouhá, utáhne, otevře, 70, pravá 3, zúží, 80, krátká, pravá 3, pravá 4, dlouhá, levá 3, utáhne, 40, opatrně, levá 4, utáhne 3, řízí, váže, pravá 3, dlouhá, otevírá, 60, pravá 4, 100, bacha, klouže, levá 2, řízí, levá 2, řízí, 80, pravá 4, dlouhá, krátká, pravá 4, 50, levá 1, 70, pravá 2, řízí, zúží, levá 4, utáhne 2,
pravá 4, utáhne 3, řízní, pravá 2. Pravá 2, dlouhá, otevírá. Levá 2, utáhne. Pravá 2, řízní. Váže, krátká, levá 4, pravá 3, řízní. Krátká, pravá 4, řízní, stop, levá 1, 50. Krátká, levá 3, levá 5, 60, pravý vracák, řízní, 70. Levá 2, neřeš, váže, pravá 3, řízní, pravá 4, 60. Levá 1, 60. Bacha, klouže, pravá 2, řízní, otevírá, poloviční, 100. Levá 3, řízní, váže, krátká, pravá 4, drž se vpravo. Levá 3, levá 5, dlouhá, utáhne 3, řízní, 80. Krátká, pravá 6, 40, krátká, pravá 3, řízní, levá 3, řízní, 80. Bacha, krátká, levá 3, váže, klouže, pravý vracák, dlouhá, 80. Levá 2, dlouhá, utáhne. Pravá 3, dlouhá, utáhne 2. Levá 4, váže. Krátká, levá 3, řízní, zúží, bacha, klouže, pravá 3, řízní, zúží, váže, krátká, levá 4, stop, drž se vlevo, pravá 2, neřeš, levá 3, krátká, pravá 4, opatrně, levá 2, dlouhá, táhlá, pravá 2, klouže, váže, pravá 2, neřeš, levá 2, dlouhá, utáhne, 80, pravá 2, 70. Levá 3, dlouhá, utáhne, opatrně. Pravá 2, dlouhá, táhlá, otevře, utáhne. Levá 3, váže. Levá 4, dlouhá, utáhne. Krátká, pravá 4, krátká. Levá 4, 120. Levá 3, zúží, váže, krátká, pravá 3, neřeš, 70, pravá 3, levá 3, řízní, do cíle. Cíl. Jo, těsně mě tam ještě Roman předjel na konci. To byl ten prokoučovaný začátek. Ale jinak dobrý, no. Mrzí mě akorát tamto v tom Polsku, tam mě to mrzí, že jsem to tam napadl do těch diváků, no. Si nedal pozor na ty kočičí hlavy tam, ale jinak. Jinak dobrý, ale. Takhle vyrovnanou rally jsem jako asi dlouho nezajel. Bez nějakých velkých jako karambolů a tak, takže za mě určitě spokojenost. Chudák Radstar to tady někde vysypal. Valdův bratr něco za mnou těsně. No tak uvidíme. Toho by nějaký bodík mohl být. No a uvidím, jak to budu stíhat, ale večer bych asi zapnul Šneka potom. A když to nestihnu dneska večer, tak to zapnu asi plus minus nějakým takovýmhle podobným čase jako dneska, akorát zítra. Protože potom už celý vlastně víkend mám pracovní a už by to nebylo kdy odjet. Buď dneska večer, nebo zítra tak nějak jako zase na oběd jako ten fast food. Teď ale musím běžet, takže se s váma rozloučím. Díky, že jste to zase se mnou přežili tady. Myslím si, že to dneska bylo celkem na pohodu zajetý. Takže vám přeju zatím hezký zbytek dne. Mějte se krásně a uvidíme se buď večer nebo zase zítra. Tak čau.